And different missions, of course, Kubish and Gachi, the anthropoid mission to Kalahari. But there are almost 40 units and 29 units. Yeah. So I know this is something that you will get very caught. Yes. Especially here in Prague too. And for the students, the priests and the from the Czech Orthodox Spojené státy jsou naším nejdůležitějším spojencem. Stojí na Spojených státech nejenom obrana v rámci Severoatlantické aliance, ale i současná situace, kterou musíme řešit v Evropě. Masivní podpora, kterou Spojené státy poskytují Ukrajině, znovu dokazuje, že jsou nepostradatelným lídrem svobodného světa, a já bych chtěla poděkovat panu ministrovi Austinovi i všem občanům Spojených států za to, že jsou stále ochotni bránit tento svět, že jsou stále ochotni bránit Evropu. Spojené státy zůstávají nezlomné ve svém závazku bránit svobodu a suverenitu našich spojenců. Chci říct zcela jasně, NATO nevyhledává konfrontaci s Ruskem, ani pro Rusko nepředstavuje žádnou hrozbu, ale naše obranná aliance bude, stejně tak jako vždy, chránit každý centimetr území NATO.